na jeho je, když vás ve spánku odstřelí. Je mezi tím rozdíl. Ale neznamená to, že to nebo to je dobré. My zohledňujeme lepší, horší, ale chceme, aby bylo vidět, že tak jako tak žádná zvířata tam nepatří. Bereme zvířata zdravá, bereme zvířata nemocná, žádná z nich tam nepatří. Zvířata nepatří do rukou člověka. Mají své vlastní životní zájmy a my se musíme naučit respektovat. Ale tak asi děláte rozdíl mezi velkochovy a třeba drobnými farmáři, u kterých se dá předpokládat, že k těm zvířatům mají třeba i dokonce jiný vztah. Já to zohledňuji do určité míry. Jak říkám, uvědomuji si, že jsou věci lepší a uvědomuji si horší, ale zároveň nechci, aby bylo chápáno, že když je někde, že to je, jak to říci, když budu ve dozorce, bude mě znásilňovat, mlátit, budu tam ohladu, tak to bude něco jiného, než když budu ve vězení, kde bude televize a nikdo mě mlátit nebude. Ale ani jedno z toho nebude dobré. A to je to, co bychom si měli uvědomit. My se musíme řídit něčím jiným, my si musíme ptát, jestli to je nutné. Někdy se někdo ptá, proč nejím maso, proč nejím maso. Já vždycky odpovídám, protože nemusím. A protože jsem přesvědčený o tom, že není dobré působit více bolesti, než kolik máme jako svou nutnost. A vy tedy myslíte, že to veganství je třeba pro lidi přirozené? Přece jenom maso jíme po tisíciletí, stejně tak používáme kožešiny a kůži pro oblečení? No tak k tomuto argumentu je to asi tak přirozené, jako když se lidé mezi sebou normálně vraždí, ale neznamená to, že proti tomu nebudeme nic dělat. Protože tisíce a tisíce lid se mezi sebou lidé zabíjejí. Tisíce a tisíce let se zotročují, znásilňují. To není argument. Takže podle... A já tedy musím říct, že já nedohlédnu těch dálek kdesi dávno, ale silně pochybuji o tom, že na tom počátku ten člověk začínal tím, že začal, že lovil. Nejdříve se to musel naučit. To, že jsme začali zvířata lovit a zabíjet, to muselo přijít teprve tehdy, jsme se naučili ovládat nástroje. Já tady těžko asi se chytíte králíka tím, že se za ním rozběhnete a těžko asi zakousnete krávu. Takže podle vás lze říct, že třeba veganství je pro lidi přirozené, nebo třeba přirozenější než současný stav? Tak než současný stav určitě a nechci zacházet do úplných spekulací, ale jsem přesvědčen, myslím si, že veganství je jistě přirozenější člověku. Kdybychom tedy měli ještě přiblížit něco dalšího, konkrétnějšího, co jde vlastně zařadit pod ten pojem veganství, tak vy už jste zmínil, že vlastně nejíte masu, nejíte ani vajíčka, mléko. Co dalšího lze říct, že vlastně spadá do té filozofie veganství? Neoblékám si cizí srst ani kůži. Nepotřebuju se koukat na medvědy, jak jezdí někde v cirkusu, v trenýrkách. Nevyhledávám nebo spíše vyhledávám výrobky, které nejsou testované na zvířatech nebo od firem, které se testování na zvířatech zbavily. Veganství je o tom, že nejenom řešíte to přímé zabíjení zvířat, ale že také hledáte ty další souvislosti, které jsou kolem toho. To znamená, že my se díváme nejen jako na maso, že to je jako nějaká krev a tak, ale celé to parazitování na jiných živočišných druzích se snažíme omezit na minimum. Mm-hmm. Takže například vegetariánství je pro vás také nepřijatelné, stejně jako teď tolik moderní biopotraviny nebo spíše ekozemědělství. Vegetariánství je pozitivní v tom, že jde proti trápení a zabíjení zvířat kvůli masu. Ale je negativní v tom, že podporuje a propaguje týrání a zabíjení zvířat v rámci vaječného a mléčného průmyslu. Já jsem rád za všechna ta prasata a ryby, která díky vegetariánství nemusí umírat. Ale je mi líto
za těmi telaty, která umírají. Je mi líto za těmi slepicemi, které jsou v takových podmínkách a které v průběhu výroby také umírají. Vegetariánství dělá hodně dobrého, ale je v něm také hodně zlého. Všechno to, co tady říkáte, není příliš optimistické. Přeci jenom určitě se shodneme na tom, že ten vztah lidí ke zvířatům za několik posledních asi třeba 16, 20 let se výrazně změnil, alespoň u nás. Co myslíte? No, tak to bezesporu ano. A vítáte to? Myslíte si, že to je třeba nějaký malý krůček k tomu, aby se to dál zlepšovalo, tak třeba, aby se to jednou dostalo do toho stavu, který vy si představujete, že by mohl být ideální? Každý centimetr, který má navíc v procesu v tom svém prostoru, třeba zrovna ta slepice v bateriové kleci, vítám, protože to je drobný krůček, ale je to strašně málo, ono to nestačí. Nestačí to. A my nemůžeme pořád se jenom hledět do budoucnosti a doufat, že tam někde jednou budeme dál. My musíme řešit ten přítomný okamžik. Musíme se snažit v tom přítomném okamžiku udělat to nejlepší, co můžeme. A ta přítomnost a to, jak se chováme v přítomnosti, tu budoucnost bude vytvářet sama. Já jsem přesvědčený o tom, že v tom přítomném okamžiku mohu nejlépe pomoci tím, že se ta zvířata budou snažit dostat odtamtud pryč. Já už jsem v úvodu řekla, že jste vlastně spoluautorem projektu realita.tv. Mohl byste k tomu něco říct? Ty výsledky vaší práce jsou vidět hlavně na internetových stránkách, které mají stejný název. Každopádně, kolik máte spolupracovníků a co ještě kromě té otevřené přímé záchrany děláte? Realita TV to je volný projekt. Je to volné sdružení volně spolupracujících individualit a pracuje na základě volné iniciativy. My se nějak neomezujeme v členství, nemáme žádné definované struktury, pracujeme v malých skupinách a nepotřebujeme k tomu ani žádnou vnitřní hierarchii. My jsme schopni se mezi sebou sami domluvit. A co kromě těch přímých otevřených akcí ještě? No tak kromě toho provádíme rešeržní šetření, to znamená točíme ať už na různých jiných farmách a získáváme materiály o tom, jak to tam vypadá. Točíme i různé dokumenty, které ukazují celkově vztah člověka k těm ostatním zvířatům. A snažíme se informovat o tom, že snažíme se informovat o aktivitách třeba například Animal Liberation Front, obhajovat tuto práci a vysvětlovat, že tohle není teroristické, ale že to je antiteroristické hnutí. To možná kde koho napadne, když se vlastně dozvídá o těchto akcích? To sice možná někoho napadne, ale znamená to, že takovému člověku to trochu špatně uvažuje. Mm-hmm. Tohle není teror. Teror je to, co se děje s těmi zvířaty. Tady už se nemusíme ani ptát na to, jestli tady je špatná otázka i ta, jestli vůbec použít násilí, protože my tady nejsme ti, kteří s násilím začínají. My tady se snažíme jenom něco reagovat a tu situaci, kterou řešíme. Tady je násilí, tady je teror. Ten teror, to násilí se děje na zvířatech. Tam je ten teror. Tam musí tady dát jeho počátky. My na to pouze reagujeme. Já už jsem se vás na to ptala. Každopádně, jaký je podle vás ten ideální vztah člověka ke zvířeti? A dá se vůbec ta podle vás hrozivá současnost nějakým způsobem změnit? Bohužel jsme v situaci, kdy už mnohdy se nemůžeme rozhodovat mezi dobrým a špatným, ale musíme se rozhodovat mezi tím, co je špatné a co je ještě horší. Hodně věcí už si myslím, že ani snad nejsme schopni vrátit zpátky. Když uvedu příklad, tak dnes kastrují se toulavé kočky, aby nebylo ještě hůře. Co to znamená? My je mrzačíme ta zvířata, aby ta situace nebyla ještě horší, aby nebylo ještě horší trápení. Stejně tak podmínky, které jsou kolem nás, tak nejsou k tomu, aby ta zvířata už běhala po venku, protože
člověk si urval pro sebe všechno a takřka nenechal prostor nikomu jinému. Takže musíme se přemýšlet i o tom, jak by měl vypadat kvalitní partnerský vztah mezi člověkem a jinými zvířaty. A ten kvalitní partnerský vztah nikdy nemůže být založený na tom, že někoho budete mít a až si řeknete dost, tak jej podříznete nebo zastřelíte nebo něco podobného. A nemůže být budován na základě toho, že budete někoho mít a budete s ním obchodovat. Zvířata nejsou zboží a nejsou majetek. A kvalitní partnerský vztah na tomto nemůže být založený. A myslíte, že toho lze dosáhnout? To nevím. Co by se muselo všechno změnit? No, muselo by se změnit to jediné, musel by se změnit člověk. Ale jestli toho lze dosáhnout, to nevím, protože já ani nevím, jestli můžeme dosáhnout vůbec toho, aby se lidé přestali zabíjet sami mezi sebou. Ale to neznamená, že bychom se neměli snažit tomuto násilí mezi lidmi bránit, nebo je zmírnit, nebo je zastavit. To stejné platí o násilí člověka vůči jiným zvířatům. Nevíme, jestli se nám to někdy povede, ale musíme se snažit to zmírnit a zastavit. To skoro zní jako boj s větrnými mlýny, kde vlastně v sobě berete tu energii jít dál. Já respektuji a ctím individuální hodnotu života. A to platí i u těch zvířat. Když jsem vyndával slepice z krabice a díval jsem se na ně, jak stojí, nevědí kudy kam, protože poprvé v životě měli kolem sebe prostor, poprvé v životě poznali, co to znamená čerstvý vzduch, poprvé v životě chodili po zemi, mohli roztáhnout křídla. Tam beru sílu. Pane Kolesáre, já vám moc děkuji za sice ne příliš veselé povídání, ale... To bylo veselé, to bylo optimistické povídání. To bylo, protože důležité si je uvědomit, že to, co je pozitivní, je, že někdo nechce, aby ty věci byly a něco proti tomu dělá. Pozor, to je pozitivní. Dobře, takže děkuji vám za pozitivní a optimistické povídání a vám, vážení diváci, přeji příjemnou a klidnou noc. Naschledanou. Naschledanou.